Dobrý den. Začal jsem tady v městské části Prahy 19 ve Kbelích v roce 2014. Má myšlenka byla jasná, udělat tady nějaké občerstvení pro lidi, kteří přijdou na procházku a budou tady chodit prostě s pejskem a s dětmi, s kočárkem. Ze začátku to mělo být spíš jakoby koupit párek v rohlíku, ale říkám, já to nemůžu dělat na půl všechno, tak jsem to rozjel až do restaurace a myslím si, že jsem udělal dobře. My to bereme tak, že jsme rodinní, protože jsem tady začínal s manželkou, já v kuchyni, manželka na place, nebo jsme se střídali a prostě jsme to pojali tak, že kdo k nám přijde, musí se chovat slušně ze zaměstnanců a prostě mít dobrý srdce, aby ty lidi a zákazníci potenciální se tady cítili taky jako doma. Tady máme servírku Teresku a servírku Míšu. Já měl platební terminál od konkurence, ale nebyli tak dobří jako vy. Ten servis veškerý, který vy podáváte těm obchodníkům, je úplně jinde než vaše konkurence. Peníze jsem si půjčil dvakrát, a kdy to bylo strašně férový a rychlý jednání, kdy byly připsány peníze hned druhý den na účtu. V bance mě vlastně odmítli, protože měli takový důvod, že vlastně my máme jako restaurace peníze pořád, takže není důvod, proč vlastně gastronomii podporovat a půjčovat jim nějaký peníze. Ty splátky se odečítají z transakcí karet, takže tam jsou procenta. Nemusím nikam nic posílat, nemusím se o to starat. Každý den se mi strhnou peníze, proto to je takhle rychlý. Ten úvěr pomohl hlavně v nákupu nových zařízení do kuchyně a pomohlo nám to jakoby i v kvalitě jídel. Moje plány do budoucna jsou rozhodně tady produkovat dobrou kuchyň. Tuhle restauraci chci dělat vlastně pořádně a na 100%. Jsem strašně rád, že s váma můžeme spolupracovat a doufám, že ještě nějakou dobu spolupracovat budeme.